umírá chuť. Kdo nepoznal krásu hudby? Citliví lidé milují hudbu. Bozí chudí, kteří umírají, aniž poznali krásu Schuberta nebo Lista. Citliví lidé hudbu milují. Já ji mám moc rád. Na cvičí. Je to nadané dítě. Zinuško, když máme tak vzácnou návštěvu, nechtěla by zahrát něco na klavír? Třeba Mahlerovy písně o mrtvých dětech. Nebo něco úsměvnějšího, Saint-Saënův Tanec kostlivců.
Ne, sličné, mám pro vás něco daleko lepšího. Tady vidíte ty různé choroby. Příjice, lues, co se přenáší, jsou nakažlivé. To je metla. Umřít se může i na to. Jste asi trochu přepracoval. Nikdo nebude trpět, spasím je všechny.